Krásný dobrý večer. Je tady další vydání naší soutěže Já chci být milionářem, u které vás jako každý týden vítá Vladimír Čert. V našem studiu už po 8 sedí pan Jára. Dobrý den, pan Járo. Pan Jára nepracuje, nemá to prý zapotřebí, protože je bohatý. Případnou výhru by vyměnil za ty peníze, které mu na půdě chytli plíseň. Pan Jára je rozvedený, z manželství má jedno dítě. Mimochodem, máte dítě nebo holku? Dítě. Výborně. Vaše manželka z vás prý před časem udělala milionáře. Jak to dokázala? Já jsem byl miliardář. Ano, ano. Někde v hledišti sedí vaše tchýně, můžete jí zamávat třeba. No, a váš beznohý jezevčík. Vidíte, beznohý jezevčík, jak pak se jmenuje? On se nějak nemenuje. Dobře, no tak jak mu říkáte třeba? Já mu vůbec nějak neříkám. Aha. Tak jak na něj voláte? Já na něj nevolám, on by stejně nepřišel. To je pravda. Pan Jára má hezké koníčky, mezi ně patří třeba zahálka a nezřízené pití tvrdého alkoholu. No a my jsme se v průběhu těch 8 kol dostali až ke druhému záchytnému bodu v hodnotě 320 tisíc korun. Máte z toho vůbec radost? Tak já tak to jsem na těch záchytných bodech, že mě to nevadí. Nemůže rozhodit. Výborný. Máte ještě všechny 3 nápovědy. Přítele na telefon, pomoc od publika. A nově, až v závěru pořadu, můžeme využít možnost 50 na 50, ale k tomu se ještě dostaneme. Otázka za 320 tisíc korun zní takto. Co nebo kdo je herpes? Je to za A. německy pan pes. Za B. lidový výraz pro hárajícího psa. Za C. pásový opar. Za D. přezdívka Vlastimila Harapese. Tak, co nebo kdo je herpes? Tak, těžká otázka, čumíš, viď? No. Co nebo kdo je herpes? Za A německy pan pes, za B lidový výraz pro hárajícího psa, za C pásový opar, za D přezdívka Vlastimila Harapese. Takže co? Já vám napovědět nemůžu, rozumíte? Vaše tchýně už se potí. No, to ona dělá, no. Už jste říkával, že často bývá cítit potem. No, to ona i předtím teda. Takže vy s tchýní normálně? A už máš starosti. Tak ty. Samozřejmě je to možné. Je to stejný princip jako bungee jumping. Nesmíte se kouknout dolů. Ale nás zajímá, co nebo kdo je herpes, a ne, co děláte s vaší tchýní. Já nevím, no. Zkuste to vzít třeba vylučovací metodou, rozumíte? Jako, že bych... Jo, takhle. Nemůže to být třeba za A německy pan pes. To těžko teda, že pes je, myslím... Dobře. Ne, to je jinak. Takže je to za B. Lidový výraz pro hárajícího psa. To háraj psice, takže psi ne. No, ono záleží, jak ho nakopnete, rozumíte? Takže je to za C pásový opar? Určitě ne. Takže přezdívka Vlastimila Harapese. Já nevím, jak mu říkají. No hleďte, máte ještě všechny 3 nápovědy, můžete třeba využít pomoc od publika tady. To já nechci, ty mi záviděj prachy a schválně mě raději vyběr. Tak je pravda, že publikum se k vám minule nezachovalo hezky. Dokonce se mi podezříval, že to jsou svině převlečený za publikum. Když vám radili, že dravé a nenažrané šelmy jsou Levhart a Pithart. No, to bylo hezké. Ale třeba jsme tady minule neměli závistivce, rozumíte? Třeba jsme tady měli plný sál idiotů. Takže neskusíte třeba zavolat někomu na telefon, nějakou přítele, který vám poradí? No, jedině Václav by to mohl vědět. Definitivně. No. Mám mu zavolat? Tak mu zavolejte. Zavolejme tedy pana Václava teda. Už to zvoní. Nevím. No?
Dobrý den, pane Václave, tady je Vladimír Čert a soutěž Já no, chci... No, tady je princezna ze Sáby, ale... Ty dějte prdele z někoho jinýho, to už si dneska čtvrtej čert, nazdar. Tak, takže... Nevím, jestli jsme vytočili správného pana Václava, no, ale vytočili jsme ho hezky. Takže přítel na telefon stále zůstává. Já vám nemůžu poradit, ale zavolejte někomu, kdo vám vždycky pomohl. Tak jedině paní Beata teda. Paní Beata vám vždycky pomohla? No, někdy i dvakrát za odpoledne. Dobře. My tedy zavoláme paní Beatě. No, zavolejte. Co je? My se jí zeptáme, jestli neví správnou odpověď. No, tak co je? A jak to dopadne? No. Se dozvíme až za chvíli. Co je to? Co je? No co by bylo, ty vole, teď jsou reklamy, jo. Aha. Takže oni nevědí, že jsme domluveni. Tak mi nemáš dát normální otázku. Jsem si vzal parťáka, ty vole. A ne takovýhle kraviny. Se musíš dostat na těch 640 a pak jede mi 50 na 50. Já vím, ne, jsme domluveni. Já nebudu riskovat za nějakých 320 upozorných. No, já neriskuju asi. Že jsem si vzal tebe, ty vole, no, tak si snězí Láďu, vole. Hele, ale za těch 640 mám pro tebe voříšek. Jo. Ve kterém městě byste hledali Pražský hrad. A za 10 melounů, hele, seřaďte od největší po nejmenší tyto známé osobnosti. Jo. Čenský, Skamene, Janoušková, Krytina. Měl dát tohle. Se soustřed a vzpomeň si, co je hrdost. Připrav se, tohle je poslední reklama, myslím. Hele, tohle je jediná reklama na vložky, která se mi líbí docela. Ona chodí v tom skleníku s poceným, jak ji tam kreslí do toho zamlženého okna. Ono to končí hezkým sloganem. Zapomeňte na vaše staré vložky. Já neznám ženskou, která by si na ně vzpomněla. Tak se přijde. Pokračuje soutěžní pořad Já chci být milionářem a pan Jára se rozhodl, že využije možnosti přítele na telefon a že zavolá paní Beátu, která mu vždycky pomohla, někdy i to je vždycky pomohla. Zavolujme tedy paní Beátu. Ahoj, tady je Beáta. Ahoj. Momentálně mám zákazníka v ruku, ale po zaznění zvukového tónu si může začít brandit Karla. Tak, takže paní Beáta poradila dobře i tentokrát, ale bohužel byl to záznamník. Jo. Takže co teď, co s tím uděláme? Tak já to vzdám asi radši. To nemůžete, to byste dostal u východu přes držku od ochranky. Vy se musíte dostat na 640 a pak 50 na 50. Aha. Co když vám ukážu, pane Járo, tuhle? No tak tuhle ne teda, rozhodně. Ježiš, pardon, to je moje sousedka v Chorvatsku na Nudy pláži. To je zvíře, co? To je materiál. Jsem si tady napsal vyplavený uhynulý vorvaň. Víte co? Zapřemýšlejte ještě nějakého přítele na telefon, který by byl taková vaše brána k milionům. Je někdo takový? To je jedině Josef. Takže pan Josef je vaše brána k milionům. No si jo. Dobře. Zavolíme tedy pana Josefa. Haló. No, dobrý den, pane Josefe. Vladimír Čert. Znáte tady pana Járu? Ahoj, Jarušku. Ahoj, dědo. Takže dědeček, výborně. No, pane Josefe, pan Jára si neví rady s otázkou za 320 tisíc, co nebo kdo je herpes a vyprý jste jeho brána k milionům. Takže já jen dodávám, že na zadání otázky a na odpověď máte celkem 30 sekund. Pane Járo, ptejte se teď. Ahoj, dědo, prosím tě, kam jsi schoval za A tvoje vkladní knížky, za B bábiny vkladní knížky, za C zlato a za D prachy všechny? Babička to všechno schovala do mýho slamníku, Járo. Do mýho slamníku. Děkuji, dědo. Děkujeme, pane Josefe. A známý zvuk končí vydání naší soutěže Já chci být milionářem. Vidíte, jak je to prosté? Stačí přijít k nám do studia, od nás zavolat vašim blízkým, o všechno je oškubat a stát se milionářem. Pokud se jich chcete zbavit trvalé, přihlašte je do nové vyřazovací paraglidingové soutěže Nejslabší nemáte padáka. Mějte se hezky a za týden zase. Naschledanou.